Čau lidi, tady OK, dneska budeme natáčet Minecraft po mega dlouhé době, kdy půjde natáčet. O, jdeme na něj, vidět Minecraft. My jdeme hrát na můj oblíbený server. Kveplay. Jsem v Minecraftu na Kveplay a dneska budeme hrát na Minecraft. Dneska půjdeme třeba 1v1, abyste věděli, jak špatný jsem v 1v1 a nevyplatí se proti mě hrát, protože každý by věděl, že prohraju. Párkrát jsem porazil lodi se jenom, ale párkrát. Párkrát. Tak byl 1v1. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Tak pojď, 1v1, 1v1. O, já to vyhrál, byl jsem, on měl takovou výhodu a winner. První hra, první winner, ale stejně teď prohraju, protože, jak vidíte, tak tady, teď jsem málem umřel. Takže, proč jsem to mačkal? To je nějaký profík. Tak pojď. Kombičko! Na 20. Co? To nevyplatí se, ale reálně game over. Pojďme. To je zase ten borac. To nemůžu ani trefit. Ne, ne. Čau. Natáčím video jenom. Jde se tam naborit. Tamhle neporazím. Kombičko! Tam ten štít nic nedělá. Jo. Já jdu jenom pro tady z toho cápka. Dobrý. Kombičko. Umře. Já se jdu jenom pro tebe, Nemůže, já jsem mrtvej. Já neporazím. Victory! To byl nejrychlejší winner. Vesít. Ale nikdy jsem nehrál 2v2, kámo, takže... Dobrej. Máme tady, já jsem blue. Oh no! Rychle si to radši poskládám, tak jak to hraju já. Lava, sekera... Tak pojď. Boj teda škámo, ty to vyhraješ, neboj se, vyhraj to. Vyhraj to, dávej mu. Umře zadní. Jaký knotback, dvugo, mám profi hráče kámo v tým. Ten borec dostává strašný bomby.
Yes. Tak pojď ty vole, pojďte, kamba, kombička. Jsou asi profi hráči už. Ne, můj prohrává. Můj kámoš dávat kombička jako prase. No, vyhraj. Přece mě nenecháš prohrát. Dělej. Ty krás, to je napínavý boj. 16:9. 3. Dělej na něj. Dělej. Píš na něj. Zemí! Dělej, zapoze. Má kolik? 5:5. Strašně napínavý boj, lidi. FBA, FBI. Tam jsou strašný fajty tady, kámo. Ty krásno. Když to vyhrajete někdo. No konečně my jsme vyhráli. Oh můj bože, jste to neplatplayl. Čo robím? To je Stonem, já budu ze Stonem. Stonem. Dobrý, já jsem si to už kvěl. Má webkamera je GoPro. Pojďte. Kam já jsem ho vůbec nemohl hitnout. Pojď kombí, kombíčko dostaneš. Lolo. Kamo, nenávidím jedna vajíčky. No víš co, já to líbuju. Jdeme radši na server mojího kamaráda. Join, tady na login. Je tady 36. Zaměl. No proč mám blindness? No konečně! Ty vlgo. Gera se potřítko bylo... Cka to. Ne, tak blbě, lomeno, no, set. Gr a s potržet po bylo c k kámo hotovo, už jsem to tady dělal.
já nevím, studii, fakt. Tady diamantní. Se eu puder tocar um Teď to rohu. Docať. Já mám taky moje skilly v momentě. Luminoset. Cípni, díky, že jste se koukali na moje video, dejte like odběr a jestli jste to dokázali, tak
tak určitě určitě dostanete tady tu myšku. Drátová, bezdrátová, na e-shopu štír.cz, na www.štír.cz, nevím, nepamatuju si. Vidíte, like, odběr a...